dvě flašky rumu. Ne, ne, paní panduláky. No, ale ještě bonusy. Ještě bonusy. Draj, draj. Tak já tě prosím. Tak čtyři. Ne, ne, ne. Jdeš ven, jo? Pojď. Ale až za chvilku, víš. Já jdu sám. Já to natočím. Konečně vidíš, rozepří. Rozepří, první rozepře. Na tur. To je úplná čuráci, vole. No, ty taky, vole. Řekni se ještě jednou. To je do piče, vole. To bude krásný. Já to jsem zaplatil, no. Chudře, odjížděj, ty vole. Chudře, odejď, vem si doma neser. A vem si to domů. Hej, kdo chtěl to? Jo. Za sebe nezodpovídám. Dělej. Pošli to tam, Ty vole.